To nedělej. Takže dívejte se, my jdeme. Ti spadne ze 17 000 mobil, budeš mít píči. Mějte se, jak je to prutý kopec. Tady Pavel, Kurva, já jdu tady asi já. po prdeli, já jdu asi A dívejte se, jak je to prudký. Celé je to prudký jako svině. Ty vole, Pavel, bacha. Budeme asi normálně. Asi jo, já nevím, vole. To se nedá asi. Podívejte se, zdrhám tady s panem iPhonekem a pan iPhone... Čo? Ty vole, já jdu po prdeli, to je strmý a krát. Tak aspoň Dačka něco uvidí. Já jsme mákali, ale ty vole, to bude koukat, teda doufám. Já to možná vypnu, vole. No, vypni to. Jdeš hubu. Já mám strach jak svíně. Tak, tady to zvedovat, jak kur. Počkej, já to vypnu radši.